Čau, já jsem Smek, já vítám už dalšího videa na mém kanále a dneska to bude video tady z postavy Zandalf, ano, takže se máte na co těšit, bude to pořádná nálož podzemí tady ze Zandalfa, ano, je to druid a jo, máme level 174, máme 8 hub, takže máme 9 pokusů na podzemí, dneska je plán dodělat celý cirkus a potom se vydáme do pekla, uvidíme, jestli něco sundáme. Každopádně můžete si všimnout, ano, ahoj, že jsem změnil úhel kamery, jo. Zkouším to, jo. Zkouším to. Můžete mi říct, co si o tom myslíte. Vlastně předtím jsem to měl tady na straně a teď jsem si to dal přímo proti sobě, ano. Takže můžete mi dát vědět, co si o tom myslíte. Budu fakt jedině rád každou pozitivní, ať nebo negativní kritiku, prostě rád uvítám. A my jdeme na to. Myslím si, že to nevypadá to úplně špatně, když se na to takhle koukám, protože já to mám namířený na sebe, takže já se vidím. A mám tady i světlo, odsaď takhle puštěný na sebe, myslím si, že i na svícení je docela v pohodě. A jo, jako docela se mi to líbí. Takže doufám, že se to bude líbit i vám a budu jedině rád, když tady zanecháte like, pošlete odběr, pokud jste tady nový. I pokud tady jste už jako nějakou další dobu a nemáte odběr, tak už je nahoďte, což to bych jako byl velmi nerád, pokud koukáte na videa už pravidelně a nemáte odběr, to... to se nedělá. Ne, samozřejmě si měl sendu. A zítra čekejte video z TV2, pravděpodobně to bude video s questíkem, s kvěčkem. Uvidíme, jo, snad se vám to povede domluvit, protože já mám sice dost času, ale prostě... Nevím prostě, jak se můžeme vždycky sejít, no. To je vždycky, že někdo něco napíše a pak ten druhý třeba neodepíše a prostě, chápete to, zmatek. Takže, tady si můžeme hodit asi hlídku, jo, můžete odbodit si z toho, kolik je právě teď hodin, ale já vám to klidně řeknu, ano, je 8:30 večer, vlastně pátek, ale já tohle video vydám asi až sobotu, jo, protože proč ne, takže zítra můžete čekat, vlastně v sobotu můžete čekat dvě videa, ano, nevím proč to takhle tady říkám, ale nevím, prostě mám docela radost tý kamery, proč mě tohle nenapadlo už dřív, sakra. Myslím si, že to bude lepší, fakt bude rád, jedině rád, jestli se vám to bude líbit, každopádně, když ne, to zase změníme a uvidíme. Tak, asi už jdem na to, už to tady hrozně dlouho kecávám a máme tady Madame Mystic, myslím si, že to bychom měli dát na první dobrou, a tak uvidíme. Třeba se mýlím, no, dobrý kritiky dáváme, ty krásu pěkně, samý kritiky. A ty ona nám dává, jsem se všim teď, že nám vlastně dávala menší damage než my jí ránu, což jako když na to, že je mage, tak ta jako, ale je pravda, že ten druid má inteligenci, takže vlastně ono máte ty redukční staty. Tady, no, jo. A 176 jsme level, OK, uvidíme, dneska sam 200 se nepovede, protože to bychom potřebovali víc zub, ale jinak dneska dáme plně zase kopec levelů, už teď jsme udělali 2 levely, jo, to jsme teprve na začátku. Dalšího tady máme Klauna Pepa, myslím si, že ten by měl být taky formalita, nechám to běžet, protože rád se s váma pokycám, jinak plánuje se toho teď fakt strašně hodně. Budu natáčet ještě s jedním klučinou, možná pak ještě s nějakým dalším, prostě chtěl bych teď hodně mít hosty na videích a prostě i pomoct takhle začínajícím kanálům, jo, myslím si, že si to zaslouží a takže máte se na co těšit, plánuju i nějaký projekty do budoucna, ale o tom se budeme bavit až příště, napadlo mě taky, že bych mohl natočit Ask a jakože byste mi napsali otázky a abych na to odpověděl, chtěl bych, aby se to týkalo jak Shakea, tak prostě i třeba mě, ale ne zas nějak jako úplně osobní otázky. A já to udělám nějaký speciální video, nebo speciální prostě jednotlivý video, který zase pojmenuju třeba pod tohle video mi píšte otázky, na který vám mám zodpovědět, nebo něco takovýho, a potom vám to zodpovím. Každopádně já tady melu a už jsme sundali Klauna Pepa, ano. A podám tyhle rukavice už na téhle postavě mi padly snad asi 4x nebo 5x, fakt tyhle už mi padly jakože několikrát. Jinak, jo, jsme 169, tady jsme udělali rovnou 3 levely, takže máme 5 levelů. Ale, co musím říct, tak jedu aspoň ta stíny podzemí, jedu teda na free pokusy, abych aspoň něco taky udělal, nějaký levely i za kamerou. A tohle to sám nehodím, podíváme se teda dostáje. Jo, tady jsem dneska ještě ani nebyl na mazlíčkách, OK, tak to tam hodíme.
A jako tyhle videa z téhle série, z toho Zen Alpha mě baví, uvidíme kam se nějak dostanem. Myslím si, že pak už mě to asi tolik bavit nebude, až budeme ta 200 plus level. Takže uvidíme, tohle měla být taková chill série, ukázat si druida, takže uvidíme, jestli tuhle postavu pak pojedu dál. Ale zatím mě to mega baví, za ně je to fajn, je to takový chillování. A my se jdeme podívat do pekla, uvidíme kam se dostaneme. Ani jsem si nevšiml, kolik nám vzal ten clown, ale tak to je o náhodě. A tohle by mělo být podle mě taky v pohodě docela, ne? Kolik nám dávají? Jenom 300, ty nám dávají hrozně malý damage, na to jsou mágové, tak teda jako nic moc. Aha, jo, tak nás sundal, OK. Tak co, dáme to na druhý. Kamaráde, co děláš? No, nech to tam, paráda, takže 181, úplná krása. Jako na to, že to je free to play postava, jenom vlastně s tím kuponem na 100 hub, tak si myslím, že jsme to udělali docela dost. Podívám se ještě do těch mazlíčků, jestli vlastně nemůže něco sundat. Jo, tohle musíme dát jak nic. Proč jsem to neskusil, OK, tak tohle musíme sundat. A pecka. Jo, my budeme potřebovat něco v zemi. V zemi ale teď nic nedám a ještě tady můžeme hodit útok. A ještě si můžeme hodit nějakou arénu, protože já tady moc neutočím a mám i album hodně špatný. Já jsem ho zatím neukazoval snad na video. 31,5%. To by se nemělo stávat. Takovýhle album v tomhle levelu určitě nemějte, jo. Ale to je tím, že já tuhle postavu jedu docela rychle. A fakt jako tady vůbec neklikám album mimo kameru, nebo prostě fakt jenom když si vzpomenu, dám nějaký útok. Vidíte i ta pozice 7400. Jo, jsem tady 181 mezi 80. Jako to už o něčem vypovídá. A my jdem ta zpátky do podzemka. Ten nám sebral teda 3 houby, což s tím jsem nepočítal. To byla čára přes rozpočet. To je jako, to není fajn. Ale tohle bys mohl se smáhnout na jednu ránu. No, ještě 2 kryty. Jeden kryt, jeden kryt. Přeži to, přeži. Yes. Jo. Takže už jsme skoro udělali 10 levelů. Ano, je to šílený, dali jsme 4 podzemí a už jsme udělali skoro 10 levelů. Což je pecka, chybí nám teda úplný kousíček, fakt kousek. Ale to nevadí. Jdem na dalšího. Doufám, že sundáme starou duši hned na poprvé. Máme furt, pořád máme lepší staty, jako docela vodost. A yes, je dole a máme 186 kůl. Takže pokud dobře počítám, udělali jsme už 12 levelů. OK. To je dost dobrý, to je dost fajn. A můžeme pokračovat. Můžeme pokračovat dál. A tohle je lepší. Tohle je, dámy a pánové, docela o dost lepší. Takže hodíme tam takhle gem a rovnou si to očaruju, abych nezapomněl na to pivo zdarma. Docela důležitý. A hodíme to tam. Jinak překonali jsme teď 550 odběrů, což je úplně pro mě neskutečné číslo. To jsem fakt nikdy neměl. Já nevím, jestli jste mě někdo znal už třeba dřív, ale já jsem aktivně natáčel Shakea už asi 4 roky. 4 roky aktivně jsem otočil a prostě na starém kanále a měl jsem 300 odběrů za celý ty 4 roky, ale to jsem točil fakt i různý videa, nejenom Shakea, fakt všechno možný a prostě teď fakt čumím, kam jsme to dotáhli teď. Jo, někdo si může říct, OK, 500 odběrů není moc, ale já si fakt to mega vážím. OK, teď jsem se trošku zasek, ale prostě fakt si to vážím. A prostě úplně mi to dává tu energii do toho natáčení, fakt se těším na každý točení. A prostě točím každý den video, dřív jsem to nedělal, dřív jsem točil fakt třeba jedno video za 3 dny, OK, byla třeba i škola. Ale prostě teď točím každý den video a fakt si to neskutečně užívám, takže díky moc za to. A máme ještě 2 houby, tohle bychom ještě mohli dát. Prosím, dáme to. Krása, dali jsme to, pecka, tak paráda. 188, to zase kopec levelů, fakt 14 levelů. A když dáme toho mage, což to by se muselo poštěstit teda. Máme všechno červený, tak bychom dali teda 180, ne 190 bychom udělali. Tak uvidíme, jestli to dáme. Pojď. Dáme to. Zatím... No nevím. No to nepřežiju už. Jo a kry... My jsme nedali moc krytů, nedali jsme moc krytů a takhle to dopadlo. OK, další video z této postavy bude asi zas nějak za ten týden asi a tam už bychom měli teda doklepnout tu 200.
Měl by nám i padnout vlastně okřídla nějak, podíváme se. Jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm. Tak za 8 dní bychom si mohli udělat video. Měli bychom jeho okřídla nějak, takže to by nás taky hodně boostlo. A tam bychom udělali tu 200. A buď to, by to byl ta poslední díl z téhle série, což bych asi nebyl úplně rád, takže ještě nějaký asi uděláme. A nebo prostě pojedeme tu postavu dál, ale já zase mám dost postav, takže nevím, jestli pak tuhle postavu ještě pojedu. Měl to být fakt jenom taková chill. Vlastně neměl jsem ani v plánu být třeba nejlepší druhý na tomhle serveru, což si myslím, že asi jsme momentálně. Ale to je jedno, to je jedno. Ale určitě, určitě taky budu rád, pokud budete mít zájem jako o to, abych tady pokračoval. Ale myslím, že pak už to nebude zase tak záživný. Teď se mi na tom líbí, že vlastně v každém videu uděláme kopec levelů. Dneska jsme udělali tak 14 levelů, což je úplná paráda. A já jsem si to užil, vyklikali jsme to docela rychle, ale já mám rád takovýhle ty 11, 10, 12 minutový videa. Myslím si, že to je akorát. A jo. Doufám, že jsem vám udělal nějakou radost, že jste si video užili a já se budu těšit u dalšího videa. Mějte se hezky a čus!